Tak já jsem na to nějak zvlášť neladila. A vůbec tu 50 ty sprinty na tréninku vůbec neplavu, takže tady s tím časem jsem spokojená, je to nový český rekord. Takže nemám žádný výhrady kolem toho startu. Rozhodně je to pro mě velký překvapení a jsem ráda za tady ten čas. A doufám, že ta stovka taky vyjde nějak tak podobně a uvidíme, jak to půjde dál, no. Tak když jste osobáči, tak to vlastně už lepší být nemohlo. Nebo takhle. Mohlo samozřejmě, ale líp jsem ještě neplaval. Myslím, že jsem měl osobák asi 24.07, takže osobák o 0,3 sekundy, což je teda skok ohromnej. No, mohlo to být po 24 aspoň. 4 setinky dolů bych byl spokojenější. 15. místo vlastně, no, takže s tím se nějak počítalo víceméně.